Vojta taky nemá saba. Vojtík nemá sabíka. To je na hovno. DV Pepis, dorazí nebo ne? Každopádně já vás tady vítám dneska u Walking Dead. Strašně moc jsem se na to těšil, jsem ještě víc jsem rád, že nám to jde, že to funguje bez nějakých hladů bugů. Vojtíku, tobě dlužím toho paňáka, jako to tam mrzknu za věrnosti body, já hodně nebudu muset zrušit, takže na zdraví. Jo, tady jste rozebírali čahoj, jo. Ahojda, přesně, já mě taky Lukasi, já jsem vzpomněl. Ahojda, já jsem Jirka. Já jsem si vzpomněl na krále, vole. A ne, tak každý má něco, že jo. Čahoj, mám za to, že i někdo říkal, já nevím, jestli Vedry Backstreet, určitě ne. Ale někdo si myslím, že to říkal. Teď si pak nespomenu. Stáhni zvuk hudby a zesil se. Mám zesílit sám sebe, jo. No, tak počkej, to třeba nemusím, nebo... Tak mi vydržte vteřinku, no. Co lepší? Jen hru stahni. Aha, já jsem se dal na hlas teda. Já si myslím, že to bude blbě, no. Protože ten mikrofon je nějaký tady citlivější, já nevím proč. Běží to docela hodně. Hru stahnu. Stahnu ještě sebe, jsem ve žlutým furt, teď jsem jenom zeleným, dobrý, už je to zase moc. Takhle bych to asi nechal nějak, no. Už tak řekněte. Jseš přebuzený. Já ne, vole, ty říkáš čahoj, kámo. Ty jseš přebuzněný. Bych to tak nechal. Potřebuje nabudit. Nabudit. Ne, Walking Dead je paráda, ale jak říkám, já jsem to hrál v tom roce 2012-13. Naprostá paráda, ale jsem strašně moc rád, že to rozjede i můj počítač, že to není graficky se nějak moc velký výkon. No a mimochodem chtěl jsem se zeptat ještě, kdo z vás, Lukasi, tebe se neptám, ty vím, že ty tu hru znáš, ale Vatičko ty taky, Madra Ketali to zná taky a Lempe, ty znáš Walking Dead, si hrál nebo ne? A co ty, Vojtíku? Vojtíku, tak na tebe, hele, na tebe toho panduláka za 10k. A mimochodem chtěl jsem ještě připomenout, abyste všichni přispěli na ty komunitní výzvy, ať vám můžu dát nějaký ty dárky, nebo na vás seru. Vempl to nezná, super, tak aspoň někdo, nějaký premiant. No tak já to jdu pustit a hodím tam do sebe toho paňáčka za Vojtíka. Oh. Jo, to bylo teďka ta zkouška. Nová hra. A jdem. Standard asi dáme, ne? Nebudem si hrát na expert, já už to vůbec nepamatuju. Já vím, že to bylo dojemný a že se tam částečně rozcházely určité scény. Budu na tebe dělat parodii, těšíš se? Tak záleží, jak to uděláš, viď, ale... By to nebylo v souladu s autorskými právami třeba. Právě teda. Sehnal si luxusní demo? Čeho? My jsme hráli teďko ten Man of Medan a ten bych ti doporučil, no, ten je boží. Tohle jsou začátky Man of Medan. Jak obraz? Běží to v pohodě? Neseká se nám to? Všecko v cajku? Já doufám, že jo. Dělej, co chceš, udělej i reakce. Well, I reckon you didn't do it then. Ti nemůžu zakazovat. Tak, počkejte, já musím odpovědět, ale. 1, 2, 3, 4. Proč to tvrdíte? To, co se říká o domněnkách. Záleží na tom vůbec. Does it really matter? Nah, to je bomba. Not much. You know, I've driven a bunch of fellas down to this prison. Lord knows how many. Usually it's about now I get the I didn't do it. Every time? Every time. Tak, týpek předjíždí zprava. To je hovado.
followed your case a little bit, you being a making boy and all. What do you think? I'm just glad I chose law and not order. Big mess at trial like that. Even if you was innocent, a lot of what happened can't ever be undone. Be advised, medical personnel, and there's a heart seal, very intense, 20 coming in. I got a nephew up at UGA. You teach there long? Going on my 6th year. You meet your wife in Athens? Kdyby se nám to nějak lagovalo, tak já samozřejmě stáhnu detailíky. You wanna know how I see it? I got much choice? Sure. Mám hodně policejních aut. Could be you just married the wrong woman. Další fízlové, ty vole. Fakt už si to moc nepamatuju. Jakmile běží nějaký to, nějaký ten autosave, tak se nám to trošku usekne. He just wailing back there. Says it wasn't him. Crying and snotting all over right where you're sitting. Běží to líp než GTA San Andreas. Before long, he starts kicking the back of the seat like a fussy baby on an airplane. And I tell him he's got to stop. That's government property, and I'll be forced to zap him otherwise. So he stops, and having exhausted all his options, he starts crying out for his mama. Mama! It's all a big mistake. It wasn't me. Not teda. Man? Not even close. They caught the fucker red-handed, stabbing his wife, cutting her up as the boys came through the door. He sits in my car screaming bloody murder that it wasn't him. I think he actually believed it himself. It goes to show. People up and go mad when they believe their life is over. I got another good one for you. This one's a little bit less depressing and a bit more hilarious, if I do say so. This other time... Tyhle, krutý. A je to tady. Jdeme do nich. Why the hell did he have his gun out? Citlivost myši úplně famózní, jako. Hey! Hey, officer! Are you alright? I'm still cuffed back here! Nic, dobře. Damn it! Se rozbíj okno, pojď. I need to drag myself out that window. V jakém roce to vyšlo? 2012, opravdu? I need to drag myself out that window. Šéfíku, já bych potřeboval to, ty pouta sundat z rukou, jako. A
Wow. Jelikož je to The Walking Dead, tak můžeme asi už čekat všichni, že nás čekají zombíci, že se tu nějaký objeví. Že to není jako spoiler. A já bych potřeboval sundat ty pouta právě. The officer's shotgun is over there. Officer? Já myslím, že to je jak polda, ne? Že dvakrát kliknu, on tam dojde. God damn. Myslím BASD, no. Ještě kousek pojď. Ale klíčky. Yes. Shit. No to ne, k hubě ne. Fuj. Odemkni to prosím už. Kopni ho do hlavy. Teď jsem to zmáč. Tak jsem poprvé umřel. 7 let, co jsem to prvně hrál, ale je to doba. Přesně tak, tyhle, je to velká doba, dlouhá doba. Musím couvat, ne? Nebo já nevím. Co dělá, proč leze k němu zpátky? Já jsem držel esko, ty vole, hej, chlape. No k němu začali zpátky. Prostě proč? Já držel esko. Já potřebuji sebrat klacek nebo něco a sejmout, no. Couvat. Esko, jenom couvat, no. Get away from me! To je vůl. No ty seš chovat, ale seber to! Teď mě sežere! A teď ještě trefit, no ty vole. Je po něm. Já jsem fakt jenom couval, on se jenom začal jít dopředu, ty vole. Hele, achievement. Koukneme do krku, nic. No, zombík. Co teď? Are you dead? Hey! Are you dead? No tak, to už asi jo, ne? Stavej, kamaráde. Co oni dělat? Help! Go get someone! There's been a shooting! To je tak malá, že jsem si tam ani nevšim. Já jsem nic neodvezl, už zabl poldu. No a ten polda mě chtěl sežrat. To bych se vyketil. Co je? Tyhle lidi, já to tam dočetu a jako nestíhám docela. Zase mě sežerou tady, utíkej líp. Ne, to je tatar. Takový nešikář. No, že to nějak seká takhle. Proč teď? Držte mě. Připneme to. Aha. Proč nízká?
Tam vysoká nízká, jo. Rozlišení musím nechat, to nemůžu měnit. Ten bych vypnul, ale mě se nejvíc. Myslím, že můžu nechat jako tu grafiku. Uvidíme. Pardon, jdeme dál. Teď se tady neseká v menu, ale nevím, proč ve hře to začalo, no. Jestli třeba připojím k internetu, začne zlobit, nevím, jestli to hrou nebo... Nevím, každopádně chci, abyste to aspoň nějaký jsem hezky viděli. Aby se nám to nesekalo. Dělal ten anti-alizum, to se to jmenuje ta píčmi, no tam je srala v každé hře. Lee, utíkej! On je furt na prdeli, ten člověk. Bezděláci. Homelessové, jo. Já si myslím, že budu muset zabít asi ještě víc lidí, no, bohužel. Spíš začíná mít zase hlad nebo na něco chuť, nebo nevím. Hello! Anybody! Tak jdeme. No děje ty šulíne. I wonder if anybody's home. Jako dík, já dík za obojí, no, ty vole, to je zmatý. I wonder if anybody's home. Zatičko, můžu mít prosbu. I wonder if anybody's home. Jo, já už ho tady mám, dobrý, dalšího, připravený už. Ty jsi to čekala, viď, asi nějaká, nebo já nevím, já ne, teda. Jak mě, já nechci pít. Kam mám jít? Do toho baráku musím, ne, přeci. I wonder if anybody's home. No tak asi zaťukej, ne? I wonder if anybody's home. Nech tam vlezu. I wonder if anybody's home. Nebo... Aha. Musím ještě přepínat jedničkou dvojkou. Mě vůbec ne to. Přispívejte, přispívejte na ty. Ne peníze, na to, no, na to nesedu. To je prdeli, ale věrnostní bodíky. Proč neodevře? Jo, trojka ještě, otevří dveře teď. Tak na to zdraví, no. Na Vojtíka byl jeden, Vojtík tam někam utekl. Don't shoot, okay? Takže to druhýho. Jsem chtěl říct, kdo tady nemá saba, on teďko asi nikdo, no, protože ono to všechno vypršelo už u těch Vánoc. Už ani Lempl nemá saba. A už žádný paňáky, mě z toho šoufl. Radši komunitní výzva, dostanete Steam klíče na hry. Ode mě, od VP Pise, ten už přispěl s tím klíčema asi třema. No. A pak ještě... Ah, co dělá, to je takovej vůl. A pak ještě sabíky budem rozdávat, 24. února, já musím proto. Ty vole, Lemple, ty jsi svině. To je zmrt, ty vole, ještě že je sobota, kdybych šel zítra do práce, tak bych to vypnul teďko. To je hajzl. Marshals. That's a Savannah area code. But that's the type of note you gave mi teda prosím ještě jednou. On to vyzved i Lempl, no. Lemple, viděl jsi moji aktivitu na YouTube? Vem si z toho příklad za poslední týden.
Jsem nahrál 50 videí, vole. Já mě docela mrdlo, já jsem u toho seděl jak kokot, já jsem chtěl prostě, aby tam bylo spousta věcí. Tak, tady je někde ten záznamník. Kde to pípá? Lee. No tak, Lee. Maybe there's something on there. To byl to docela masakr, no. Hey Sandra, this is Diana. We're still in Savannah. Ed had a little incident with some crazy guy near the hotel, so we had to get him back to the ER and have it checked out. Anyway, he's not feeling well enough to drive back tonight, so we're staying an extra day. Thanks so much for looking after Clementine, and I promise we'll be back in time before your spring break. Message 2, left at 11:19 p.m. Oh my god, finally. I don't know if you tried to reach us. All the calls are getting dropped. They're not letting us leave and aren't telling us anything about Atlanta. Please, please, just leave the city and take Clementine with you back to Murrieta. I've got to get back to the hospital. Please let me know that you're safe. Message 3, left at 6:51 a.m. Clementine, baby. If you can hear this, call the police. To tě docela chytá za srdce tohle. Mám si na rok 2012, prostě to mají fakt emotivně udělaný úplně výborně. Prostě by ti ukápla slza, ty vole. Hello? Ty to je prostě mazec. You need to be quiet. Ještě nezapomeň třetinu, jak to připomíná, ty vole. I'm not a monster. Good. Já jsem hodnej strejda. Neboj, hned tam šoupne, já to musím rozdejchat trošku. Chtěl jsem říct, že máme další dvě nové hry, které večer dáme. Teďko máme 6:30, takže jakmile to půjde. What's your name? I'm Clementine. Nebo až mě přestane bavit. Walking Dead, což je možný, že to budeme si jít do dvou, že to dneska dohraju na jeden zátah. Protože to hra je opravdu jako super. How old are you? 8. And you're all alone? A chtěl bych si zahrát. I don't know where anybody is. How old are you? Ten Tetris. I'm 37. Okay. Máme takový zvláštní styl Tetrisu pro dva hráče, kde... Where are your parents? No, samozřejmě bych to hrál s mojí drahou a dostal na prdel, protože... No, a to jsme si mohli potom jenom tak večer zkusit jenom na půl hodinky a pak tam máme další hru, kde vlastně hrajete za... Já nevím, jak to říct. Za černou díru, která pohlcuje úplně všechno. Ale musíte všecko sežrat. A já, jelikož potřebuji videa na YouTube, tak chci zkusit jako černou díru a chci zkusit i... No to bylo divně, chci... O, oh, počkej, já musím něco mačkat. Kve. Počkám, kve. Tyva, to zvlád. A zase upad, to je vůl. On se furt jenom válí. Já jsem k vám chtěl mluvit. A pak ještě ten Tetris. To je paráda. To jsme hráli včera. Včera jsme hráli Tetris, docela mi to bavilo, jako my jsme to ve finále hráli asi hodinu. Jak mi to za malá podá? Podej mě to kladivo. Teď se budu muset vzít. Ty blá, to je fofr. Ty krávo, a ještě jednu, dělej, doxy to, jo, budeš na sračku, dělej. Jo, ještě, jo. Zednickým kladivem. Já jsem neslušnej, ne. Já vás mám rád všechny. Hi there. Nemůžu tolik, mám milé lampy tady. Zalempla a za Luka se OK, ale to neznamená, že mi naleš decáka jako. Počkej. Yes. It's okay. I think she was a monster. I think so too. No ty jsi mi nalila jednoho paňáka jako dva? Obrovský strašně, to nedám. I want my parents to come home now.
I think that might be a little while. Jedno na dvakrát. No, oni už ví, že tady jsou dvě lampy, jo, ale... I don't know. Já ještě, že to mám kofolu, tyjo. But I'll look after you until then. Za pět to pivem nemá cenu. Takhle půjdeme hrát brzo jako úplný hovno místo černé díry. Pokusíme se najít pomoc, než se setmí vypadnou odtud, než hned posetmění. Jednička asi. We need to find help before it gets dark. Promiň, Lukas, já vím, že to máš rád, já to mám taky rád tu hru. No ta grafika není moc horší, když jsme to zapli. Hele, tak teďko za lampa. Let's go. Stay close to me. Jste parchanti. Tak, vydržte mi vteřinku, já to tam musím kopnout. No. Kam utekla malička? Chuděrka jedna. Ale jako Klementínka, tyjo, tam mi úplně lámala srdce v prvním díle tady. Už jsem to tenkrát, ale si to pamatuju, že jsem z ní byl úplně, jako vždycky říkám, tyjo, na jednu stranu kámrňavá, rozumná a několikrát mě pomohla. Zachránila mě s prominutím prdel. Ale to se možná ani dneska nedozvíme, protože tady je strašně moc jakoby způsobů cest. Jo, jdu to tam hodit už. To bylo lemplovo. Teprve, ty vole, ještě od Luka se do čtvrtý nohy. Já nemám čtyři nohy. What's the matter? Should I stay? What? I don't want to sleep in the treehouse tonight, but I don't know if I should leave. What if my parents come home? They won't. We should go. Then they'll find me, right? Hey, ale vem si tak malá chytrá holka, vylezla si do domku na tom, na stromě. Kam prostě zombíci nevylezou, že jo? To by nenapadlo pomalu ani mě, jako. Už si řeknu blbě, jako že dětský barák na stromě může být tak úplně nejlepší útočiště. Můžeš tam zabarikádovat? Protože po stromě prostě zombíci nevylezou. We need help. Are you trying to get out of here? Because you should be. Those things are all over the damn place. I haven't seen anything We shouldn't be out in the open like this. How about you help us clear the way and we'll take you and your daughter out of here. Táta mi to nedovol, on neměl stromy na zahradě totiž. A babi s dědou zase měli stromy, ale ty nechtěli, abych jim do stromu tlouk hřebíky. To mi tenkrát babi výsledně zakázala, když mi bylo 6. Protože jsem si u dědy v kůně vzal hřebíky, prkna a šel jsem si stavit barák na strom. Tady hřebíky ne a babi mi je sebrala a nemohl jsem nic. Tak jsem si pak mezi dvě větve dal prkno a seděl jsem na něm. Škoda, no, já si myslím, že bych to dokázal, a kdyby mě děda pomohl, že děda byl moc šikovný, stále je pořád šikovný, tak bych ten barák na stromě měl, a kdyby náhodou přišli zombíci, tak bych se měl kde schovat. As babysitters go, I'd say your parents owe you a tip. Ty máš na stromě barák. To je horší, tyhle, já umřu. No tak jsem ti odpověděl teďko, plánoval jsem to, hele, achievement další. Plánoval jsem to v 6 letech, ale bylo mi to zakázáno, takže nemám na stromě barák. Třeba to žádného homeless se nenapadlo, viď, jako. Oni tě vyhazujou z laviček. Vode v šatě vyhazujou, když někde sedí, leží, spí. Ale že by si sloukli barák na stromě a řekli, tady to není, ale pozemek, já jsem ve vzduchu. Tak by tam mohli žít úplně v pohodě, že jo? Hey Sean, I'm gonna run on home. My mama's gonna Postavíme bezdomovcům stromové domy. I'll catch you tomorrow night. It was nice to meet you both.
Založíme hnutí Můj dům, můj les. Thank God you're okay. Nezisková organizace. I was ready to be bad here too. Been quiet as usual the past couple days. Old Brecken down the way thinks his mare's gone lame, but that ain't nothing new. I wouldn't have made it back. Jak by tam ožralej v lesla strom. Well, I'm glad you took him with you then. To je hovado. You've brought a couple guests. Já vím čo, no to bys nesměl, to bys si musel chlastat až na tom. Your boy's a lifesaver. Glad he could be a help to somebody. Jsem to zmáčkal na poslední chvíli. Your daughter, then. Oh, not his daughter. He's the babysitter. Honey, není to můj doktor. Know this man? Ne, já vím, že říkají dcera. Yes. Tady je ta angličtina docela jednoduchá. Okay, then. Well, looks like you hurt your leg pretty bad there. Protože mluví v krátkých větách, že jo? Yeah, it's not doing so good. I can help you out. Sean, run on in and check on your sister. You, take a seat up on the porch and I'll go see what I have. Let's have a look. Yeah, this is swollen to hell. Hrdinu, budu dělat hrdinu. Tough guy, huh? What did you say your name was? It's Lee. Nice to meet you, Lee. I'm Herschel Green. Herschel. Jsi nějak v seriálu. How'd this happen? I fell, trying to get away from one of those things. That's so. What type of danger has the girl seen? Who knows? She had a few lonely days with nothing but the dead keeping her company. I still just can't imagine. Jsi malý šestiletý prcek, nebo pětiletý. Já nevím, kolik je, ale hrozně maličká. House is full up with mine. A teď jsem co už všechno viděla. Just place family of three sleeping in the barn. You and your daughter are welcome to rest there. Když se do té hry prostě vžiješ, tyhle, tak jako je to úplně... Fakt jako hodně dobrý příběh. Can't imagine what you've been through, Clementine. Looking after her until we find her parents. Já to zase budu hrát třikrát normálně. Hey Dad, so I'm thinking, first thing tomorrow, budu chtít zakránit Kennyho. We gotta reinforce the fence around the farm. That doesn't seem necessary. I don't know what you saw on TV or heard on the radio, but there's some serious... shit hitting the fan. I don't think anyone knows how. Co byl tvůj oblíbený zlatíčko? Your son's right. You're gonna want to fortify this place. Stuff like that doesn't happen. Herschel, Sean. Dad, I'm serious. Už aby tam byl Kenny, přesně. Kenny je týpek, ty vole. Já nechci spoilovat, ale fakt se na něj těším jako. I got chased by a couple of dead people. Protože Kenny se mě hodně líbil. Well, do what you think you should. We got plenty of chores as it is. Lee and those folks in the barn can help out in the morning. We gotta do it. Really. A to je začíná dvojka, ne? Nějak okay. Tak, nebo já vím, že jsem jí hrál chviličku. Ta dvojka už se mi tolik nelíbila. It should start to feel better tomorrow. Ale vím, že pak Klementinka ho tam poznala nějak, ne? Že on to přežil. What do we do then? Mám ten malý dětský hlásek. We'll probably just have to shoot you. Clementine, jo, už prostě... We'll clean it, redress it, and you'll be fine. Přátelství bylo na světě. Okay, that'd be preferable. There's blankets and such in the barn. We'll be seeing you bright. Jako ta hra je super, já jsem malem brečel na konci. Which way you think you're headed? Towards Macon, I suppose. To je prostě úplně v prdeli. Mám si, že je to už 9 let starý. A tenkrát byli schopní ty lidi z Telltale udělat takovouhle hru, jo. Oni pak nějak to posrali a skončili, ne? Nebo prostě úplně... It smells like... No, pak jim někdo zase hodil to. Manure. Manure? Lováky a zase to like rozjeli, no. When a horse tak oni si to zaslouží jako. Just like that. Já mít prachy, jak bych to taky podpořil jako. I missed my mom and dad. I bet, Clem. How far is Savannah? Pretty far. Oh, okay. Protože takhle jakoby dojemnou emotivní hru jako to prostě... Málo co. Pro mě bylo tak srdcervoucí. A to jako opravdu. Ne, Lukasi zase jo, oni tenkrát to zkrachovali. Šli do řitě. No a pak jim někdo hodil lano, no. Hey, někdo to zainvestoval. Hele, je tady.
Někdo to zainvestoval a oni zase to jedou. Určitě zase existujou. Koupili je, no, jasný, no. Stejně to všechno koupí Microsoft za chvíli. Všichni budete mít Xboxy a budete si ještě říkat, jo, a co měl pravdu. Cecíček to říkal. Ty bláho. Tady bude ta scéna, no, já to nechci říkat, ale... Je nejhorší, se musíš rozhodnout na čas. Nothing bothers him. Mezi dvouma životama, ty, to je peklo. That's a valuable trait lately. No kidding. But frankly, I think it's because he's dumb as a bag of hammers. Dad! But he makes up for it with enthusiasm. The word is you were on your way to Macon. My family's from there. Well, Macon's on the way, and personally, I'd appreciate the company of a guy who can knock a couple of heads together if he has to. Jasně, budeme poblíž, možná podíváme se, jak všechno dopadlo. Jo, jedna, sure, we'll tag along. It's a plan then. Honey, Duck, this is Lee. And what's the girl's name? Clementine. Clementine. That is a very pretty name. Tak, poprosím na zdravíčko. Thanks. Well, we should get to work. We've all seen what those things can do out there, so the faster we get this fence up, the better. I want to build a fence. Yeah? Well, I need a good foreman. You can sit on the tractor and yell at me whenever I take a water break. On the tractor? Cool! Duck and I will hop to it. Traktor, no? I can keep an eye on your little girl here on the porch. Já ta paní čeká miminko. You can visit. Co mi teď, jdem pokecat s nima dvěma? You have such hey there, girls. You too. Vypadá to docela odpočatě. I think we're doing just fine. Clementine was just telling me about first grade. Oh, how's that? It's easy. Well, yeah. Nejlepší způsob, jak začít rozhovor. So, you good? Anyway, it's almost like we didn't see people eating each other for the past 3 days. It's peaceful here, no? Teď ono Walking Dead bylo dost, on byl pak i ten nějaký Survival Instinct, nebo jak se to jmenovalo, jak tam hrál za toho. No ale to už bylo podle seriálu, že jo? How did you handle getting through the city? Kenny just tam si hrál za toho typka s tou kuší. We passed so many people that needed help. A co se týče tady toho Walking Dead od Telltale, tak byla první série, druhá série, sezóna, druhá sezóna. Pak byl ještě ten New Frontier. I want to go home tomorrow. A mezi tím byla ještě nějaký DLCčko za Michelle nebo nějaký díl. Takže 4 díly jsou, tak určitě. Don't you want to go back to the moment before you knew about all of this? Bylo toho docela dost, jako. Anybody in their right mind would. Families. Vypadáš docela odpočatě. All of those things. Those are the things we live for, right? With those guns. Pět, no, hele, Lukas ví. Díky, Lukasi. Co jsi dělala? Exit. Vy vypadáte docela odpočatě. Exit. Back in a bit. Okay, Lee. Doufám, že Lempl tady je, aby viděl pořádnou hru. Co je? On se mě nechce pohybovat. Co se děje? Ne, tak když si vezmeš, že to je 9 let zpátky, co to vyšlo, tak ten příběh je opravdu super. Akorát mě se teďka asi seklo, jako nevím, co se děje. Já jsem dal exit a Lisa mě nechce hýbat, no. No já tam nemám ani myš nikde, jako já nevidím. Ach jo. Šipky nefungujou. 1, 2, 3, 4, 5 taky ne. Aha, ty vole, já ukončil hru a mě to vyjelo úplně celý. Připravuje se spuštění hry The Walking Dead.
Chytil si všechny té vere, hele, jako je to fakt... Já nevím, ať si Lempl říká, co chce, nebo jestli to nechytne, tak... To je každýho věc, každýho baví něco jiného, že jo, ale... Za mě ta hra je prostě super. Hey, get up. I'm itchy. Well, you slept in a barn, little lady. Lucky you don't have spiders in your hair. But I bet your daddy scared them all away, huh? Já nejsem táta, vole, teď vidíš, že jsme jinak barevní do prdele. A tvůj syn taky není tvůj, protože je zlzavej. Mělo by ti to dojít, Kenny. Tvoje žena ti zahýba. We call him Duck, though. Dodging or quacking? Quacking. Dad! A vidíš, see? Ale? Teď si myslím, že jsme s Kenem na pozitivní vlně, protože jsem se z toho udělal prdel. A to je dobrý, že už v roce 2012 dokázali ovlivňovat prostě ty vztahy mezi těma lidma, nebo prostě nechápeš. Sure, we'll tag along. Man of Madden, který vyšlo před rokem, tak to chápu. And what's the girl's name? Clementine. Detroit vyšel ještě o rok dřív a je propracovanější. Thanks. Well, we should get to work. We've all seen what those things can do out there, so the faster we get this fence up, the better. I want to build a fence. Yeah? Well, I need a good foreman. You can sit on the tractor and yell at me whenever I take a water break. On the tractor? Vypadá jak to dítě, to, jak bylo tenkrát v reklamě na kečupy. I can keep an eye on your little girl here on the porch. We can visit. Ne, ten byl zrzavý a pihatý právě. A byl brutální, vždycky na konci byl s těma hranolkama jako upíříma zubama. Namočený v otmě. Nejhorší je, že já nevím kam jít a co prozkoumat teď vůbec. No za nima už kecat nejdu, tam se mi to zaseklo. Ať si trhnou, jsou odpočatý. Kenny potřebuje pomoc s motorem. Hey there, Kenny. Sice kdo zase rozbil, no, ale mně se to stává furt, tak já to nemůžu. How's your son doing? Good, já to nedělám schválně. Katja's got a sister up in Memphis. We were coming back from visiting her. We were in a gas station and some guy grabbed my boy. I thought he was kidnapping him. I was on the fucker in about 2 seconds and... Christ. Škoda, že to není VPPis. We saw a lot of bodies before we stumbled upon Herschel's. We're a tough family, Lee. Ain't nothing gonna faze us. Já začnu trošku jinak. No. Já tenkrát, když mě bylo třeba 20, tak jsem si dokázal vyměnit zásuvky. Ne žárovku, jako, ale i třeba lustr, všechno. No a jelikož člověk prostě to nedělá pravidelně, že jo, tak na to zapomeneš, no já nevím, jak je to dlouho, jestli 2 měsíce zlatičko, nebo 3 měsíce, já nevím, 2. Jsem si jako řekl, že vyměním tady zásuvku. Samozřejmě, když jsem nahodil pojistky, tak nastala velká rána. A musel jsem pak jít na chodbu dolů, odemykat ne hlavní jistič, ale nahazovat normálně takovou tu keramickou pojistku. Ještě jsem ji nahodil, protože jinak bychom byli úplně bez proudu celý víkend. So what's your family's plan? Ale to byla řecha jako kráva, já jsem to nadspal prostě ten kabel do špatný díly, no. Pak jsem to přepojil a už to fungovalo. Zásuvka funguje dodnes. Ještě jsme nevyhořeli. Opakování je matka moudrosti. Katja wouldn't be wild about it, but the boat's not that bad. Je to fajná interaktivní hra. Need any help? To určitě. No, I think I got it. Do you need any help? What do you mean? I mean in taking care of. Já jsem moc rád, Lukasi, že jsi mi to you připomněl. What you're doing? You got kids of your own. Jsme hráli ten Man of Madden. Tak nebejt tebe, tak bych si to ani nezahrál. No kids. Would like one then. You know. Má drahá to má na Steamu společně s dalšíma asi 400 hrama. Jsme si propojili účty a já teď můžu hrát. Nemuseli jsme nic kupovat. Akorát jsem si stáhnul český titulky. Ano. Dal jsem totiž download. Ale je to free, takže... To se nikomu neublížilo.
Hele, malý jezdí na traktoru. You know how to drive it? Sure don't. I can give you a hell of a critique of the US Farm Bill. Aspoň byste žili jak Jindřich s Terezou, no? Svíčky ne, tyhle kámo. My tady máme, jako to si radši zapálím svíčky. Hey, Lee. Ale s pocitem, že si můžeš rozsvítit. Jako. Need a hand? That'd be great. A ne, když ti řekne barák. To byla rána jak prase. Ty, už jsem se bál, že budu muset zřezat. Hejbat myší nebo. No, he doesn't. I saw a guy in Atlanta kill a kid. A boy. Just shot him right in the face. Jindřich s Terezou. Damn. Oh shit, damn. He didn't even hesitate. He just turned. No, když jsem to tady odpál, jak jsem měl tu zásuvku. The kid's eyes and pulled the trigger. You don't see things like that. It's not like in the movies. Ještě, že má člověk kamarády, jako. Did you have to do it? Do what? Kill. Have you had to off one yet? Oh, Známe totiž dělně se jako VPPs, no. Bastard. Poor girl's brains in. Whoa. I couldn't do that. Poslal fotky, on mě poradil a nahodili jsme to. Už to šlapalo. Dad just wants to keep the family safe and thinks inviting people in is a bigger threat than whatever's out there. Já jsem tenkrát s Ladíškou věděl, že to prostě musíme nahodit, protože jinak bys mě zabila. Not too close with my family. Jenom jak to řachlo a všechno zhaslo, vej, tak ten pohled. Hm? They weren't in Atlanta, right? So that's good. A když musíš, tak musíš. That's probably all I need cut for now. Thanks. V tu chvíli to je takový, že to dáš dokupy, kdyby si měl jako místo drátu použít. And Sean, thanks again for the ride. No problem, Lee. To ne, ale... leave you behind. Je to dobrý, anyway, se člověk umí motivovat. He might want some help in the barn. Dát si cíl a splnit ho. Ať už malej nebo velký. Co tady? Zvedáš tu ruku nahoru, ty. How you doing, Duck? Good. I'm gonna drive the tractor. I'm fine. Lift with your back, Sean. Jo, vypadá taky jako ten pičus z toho z příběhu hraček, no. You should know that if you dobře vzpomněla. Any today, I wouldn't stand for your lack of honesty last night. To určitě, no. I'm not sure I follow. How'd you get out of Atlanta? I got a ride and then I was in a wreck. I walked until your boy found me. Hmm. Well, you're no worse for wear. This farm's a nice plot of land. Had you told me 20 years ago I'd still be doing this, I would have told you that you were full of crap. Never was a plan, having a place like this. It was in the family, and I guess so was I. Family's important. It's all that matters. You agree with that? Was brought up to, yes. Where's your family now? Parents? Wife? Girlfriend? No wife. Not anymore. I think she's up in Virginia, maybe. Sorry to hear it. But now you've got this little girl to take care of. Clementine, is it? You just stumbled up on her? Yeah. I was looking for help in her house. Can I give you a piece of advice? What is it? I don't know who you are or what you did. Let's say things don't get better back in the cities, or they get worse before they do. You're gonna have to depend on the honesty of strangers if you're gonna make it. And if those same people get to questioning yours, you're gonna be in trouble. Oh, and I'd start checking the attitude, friend. Go! I'll get my gun! A je tu drama.
Já zachráním děcko, jako sorry, ale... Pomozte mu, ne, chudákovi, ty vole. Jo, no, můžu zachránit jenom jednoho, že ta scéna je nejdůležitější, ten na hodnoty. Herschel to vyřešil, no, ale... Zabili mu syna a můžu za to já. Čau, Ráďo. Co ty tady? Je to tvoje vina, ale ty vole, tak jako měl jsem si vybrat jedno nebo druhého, chápeš? Nevidíš to, chápu, že no. I was worried about the boy. Look at him. But you weren't worried about that. Please. Just go. Get out and never come. Nešlo, no. Nešlo zachránit oba prostě. A já, jelikož vím, že budu dál pokračovat s Kennym, tak jsem chtěl přízeň Kennyho, no. No. Jako season 2, jo, je drama. Já jsem tu dvojku nehrál, jsem hrál chvilku. Ten začátek, když jsme tam s Klementínkou, nebo ne, Klementínka je tam u toho táboráku, ale pak jako mě to nebavilo, já jsem tenkrát to začínal hrát, když ještě nebyly český titulky a moc jsem tomu jako nehověl, no, v té angličtině. Ale možná jako se to dočkáme, třeba si to ještě zahrajeme a budeme rádi všichni. Well, this is as far as we're going. And it's far enough. Drugs? Ne. Tomu nevěřím. Look! Fakt vypadá jak z příběhu Hraček, no. Hey there! You friendly? Trucks run out of gas. Fuck! Kennedy ví, že jsou všude zombíci, ty vole, tak nedělej kámoše. Si řekni, že malýho se žerou tady, ty vole. Si neodebřou, jako to by neprolomili ani ve 20 lidech. Zombíci jsou blbí, neumí otvírat dveře, že v klidu. Is a bunch of people running outside and drawing their attention to us. Lee's right. We're just regular folks, but we actually like helping people. You'll have to excuse her. The hell he or anyone will. This is about survival. Do you guys not see what's happening? What is it? I have to pee. I'd go out there again in a second. I bet you would. They've got kids, Lily. Those things outside don't care. Maybe you should go join them then. You'll have something in common. God damn it, Lily. You have to control these people. Carly and Glenn just ran out there. She's the leader here. But it looks like she's losing control of her people. If you were in my shoes, you'd be the... Holy shit. Son of a bitch. One of them is bitten. He wasn't bitten. Hell, he wasn't. We have to end this now. Over my dead body. We'll dig one hole.
No, I'm cleaning him up. There's no bite. He's fine. Don't you fucking people get it? We've already seen this happen. We let someone with a bite stay in, and we all end up bitten. Shut up. We gotta throw him out or smash his head. Já nevím, proč šli někam do města, tak malý ho nenechali na té farmě, protože ho berou s sebou, když je to nebezpečný, tak tam je zhrčen. Lily, I'll handle this. Put your heart, Dad. You need to calm down. We reason with him. With the bloody end of an axe handle, maybe. Nobody threatens my boy. Everyone chill the fuck out. Nobody is doing anything. Tak jsem měl říct, nakopej mu prdel. And you, shut the fuck up. They will find us and they will get in here. And none of this will fucking matter. My půjdeme do hajzlu, jenom se uklidněte, ty vole. We're about to be trapped in here with one of those things. What the hell are you talking about? Já taky ne, Lukasi, to máš pravdu. Takový nesympatický zmetek, no. Abych nebyl úplně tak zprostý, ale řekl bych jí to. Upsetting is getting eaten alive. It's Larry, right? Man, this is his son. Look around, dumbass. I got a daughter in here. You got a daughter in here. Get your head out of your ass, boy. We've all got people in here. Natáhni mu ji už, starcovi, ty vole, už mě sere. There's another way. Yeah, with a shovel. Jo, lopatou, přesně tě lopatou vezmu po hlavě. Just worry about Duck. Lee! Yeah? There's someone in there. Čau, webepisy. It's just locked. Key's behind the counter. Ale kdo přišel? Probably. Mrknout na volk nikde, trátě vidím. I'm just looking out for my daughter. No, you're just the guy arguing for killing a kid. He's covered in muck. She'll find the bite. Watch. She won't. And if she does, the first thing he'll do is sink his teeth into his mom's face. Then, once she's dead, he'll probably pounce on your little girl. Then we deal with it then. But right now we're just freaking everybody out. And get ready to deal with it because that boy is bitten. It's not gonna happen. It is. And we're tossing him out now. Knock this guy out. Happily. Jesus. Oh man. Ty vole, jak jen ho uspal. To si děláš prdel. Proč ho Kenny? A týpek mu ji nasázal, ty vole, Kenny není moc frajer, ty vole, kdyby šlo o mýho syna, tak mu ji nám takovou, že ty vole, bude rád, že se probere. Nechybej ty, až zlo, či se tak. To je moje malá Klementinka, vole, kvečko, vole, jedem, no tady to mačkám, ty vole. Fuj. Fuj, ty vole, mě úplně no, zdřevěnil prst málem. Já to vymačkal, jak prostě a prým málem ne, jako hů. Fuj. Vrchanti, jsi mě tady poslali baňáky, já se musím něčeho najíst. Ještě tu máme ten sejna. Je tady lempl nebo zdrhnul? I don't know. Thank God for whatever it is. We almost died because of this bitch and her itchy trigger finger. That was stupid. That was... Dad! Hm? Co je to je špatný srdce, dětku, vole. Neměl za fréra. Já mu říkal, aby se uklidnil. Can it, asshole? It's his heart. Fuck you, nemám tě rád taky, štětko. Nitroglycerin pills? Yes, we're out. We've been trying to get into the pharmacy since we got here. Please try to get in there. Behind the counter where the pills are. Děkuju. We'll get in there somehow. Thank you so much. We need nitroglycerin pills. Please get in there. Můžeme si udělat tu pizzu. I'll keep an eye on my dad. Everyone else should get comfy and look for anything useful. Jasně, must be in here a while. I'm starting to think this drugstore isn't a permanent solution. You're right. Tudíž mi zajímá lejvaj. Fort Knox. What do you suggest? We need as much gas as possible so we can all get out of downtown Macon. Fast. Na Pepe si už mě poslali 4 paňáky. I'll head out and get gas. There's a motel not too far from here. Out towards the end of Peachtree. I'll work my way towards. My si zahrajeme The Walking Dead, dokud nás to bude bavit. You know your way around? Pak dáme něco na Xboxu. Born and raised. If you're gonna do that, no, tam here's a walkie takový super Tetris. Tight spot. Hopefully, you won't proti sobě. Cool. Clementine's got the other one.
Check in with her and get back here as soon as you can. And you, what's your name? It's Lily. My dad's Larry. Keep a good eye on him. These boys will work on getting you your medicine. That's right. And you keep an eye on that front door. You're our lookout. It's Doug. You got it. And I'm Carly. Okay, Carly. You'll shift in with Doug when he needs it. For now, get some rest. You're a good shot, and I'd like to keep it that way. You got it, boss. Ty jsi svině. Jako sorry, ale to fakt ne. To si děláš srandu ze mě, ne? Jo, on mi ho tam poslal. Já se mu tady zpovídám, dělám za sebe chudáka. A on místo toho, aby mě politoval. Tak mi pošle dalšího. Hej. Já jsem si říkal, že vás mám rád. Ach jo. To nebylo úmyslně vůbec, jako. Tak jste nechápaví, jako. Ráďa taky. Radši přispívejte na tu komunitní výzvu, ať vám můžu dát dárky. A on tam vyšle dalšího. Jako to chcete, abych to vypnul? Já jsem se těšil na Walking Dead, a ne, že tady budu ležet pod stolem. No, I'm sorry to hear your loved one was eaten by the Living Dead guards. Jasně, ty vole. We can't let anything happen to Ducky. Jasně, Mr. Clickboy, ty vole, to je jako kdybych pustil Fifu a řekl, že je to kvůli V. Pepisovi. Lháři. Ne, ale lže mi tady do ksichtu, že se překlik, když klik na paňáka. Radek. I don't remember them very well. Jsem žalovníček. Když tady mám vypít zase dva. Ne, tady mám jenom nějakou vodku. Naštěstí už nic nemáme. Tak pak budu pít Alpu. Ne, mám tady poslední dva. Nebo počkej, poslední dva si mám dát. Ty už to vypila všechno? Já už jsem se bál, tyjo, tak mi nalej dva, já musím si dát poslední dva, ale bude to za nějakou dobu. VP pisy, ty vole. Jednoho za tebe už mám nalitýho, za rádio už se teďko nalejvá, takže jako klidněte si hormony. Já myslím, že to je tam omezený, já jsem tam dával tu odměnu, že má být maximálně vyzvednutá pětkrát. To už je po šestý. Ne pro každýho, celkově. Možná, že tam je minimálně teda jakoby 10 nastavení, no, ty vole, tak to dneska umřu. Jak za víc bodů to, co mám dát za milion, jako. Ne, paňáky úplně vyřadíme. Mají přispívat na komunitní výzvy. Pět pro každýho. Tak to ne, ty vole. Jestli je to pět pro každýho, tak ty vole, to jděte spát, vole. Já už nechci hrát. Jo, za každýho paňáka, který ho vypiju já dobrovolně, tak vole, dávejte sabi aspoň, ať to něco mám, ty vole, protože jinak tady bude koma těžký. Vy na to serete, já tady musím pít, už mám 4 vole, a nikdo nic nepřispěl. Ba jo, někdo jo, trošku. Ty půjdeš spát? Já nechci spát, já říkám, že upadnu do komatu. To je takový umělý spánek, nevyžádaný jako. Já už to měl i v životě, nejenom v KCD. Tedy se moc opiješ a jako chceš jít spát a pak máš pocit, že si usnul, když jsi zašel do postele. No. A nejlepší je, když usneš ještě někde venku. Jsi odtud? Budeme vyzvídat. Hledá pašku na Express webku, ha? Ty vole. I deal with a bunch of shitheads and bureaucrats. Ty vole, tak to nevím, no. Sometimes a plane, if I'm lucky. Dobře, tak já chci 100 sabů, ty vole. Tak jako za to si rád 100 flašek, kámo, no, tak umřu na otravu jater, ty vole. Přispěju já, ne, ale teď ne, já to mám dva před sebou. Nech tomu čas, budeme ještě hrát. Ať máme, ať si můžeme zahrát, klidu, prosím. Yeah, I'm fine. Did you know anybody here? Yeah,
Tohle je taky pinda, nemám jí rád. Já to říkám, protože je dcera debila, že? Sorry. We found an older couple. Po kom to mohla zdědit? Dad hauled them out in case they weren't really dead. Jo, všichni si dejte flašku vodky přes webku a pak dejte Saba. A já vám pošlu pusu. What is there to think? The dead are up, walking around, eating people and turning them into more. Takže to je tady ten jeden za webepise. I mean, Jesus. We need to stick together and get through this. Ještě, že tu mám kofolu. What's wrong with him? He's got no tak nepí a pošli Saba. He takes nitroglycerin tablets pretty regularly. Serte na to, přispívejte těma věrnostnými bodama, pokud je máte na tu komunitní výzvu. Ať vám můžu 24. dát dárky, on to za chvíli skončí, já to budu muset prodloužit. Doufám, že to neskončilo už. Z Novohradský hor, to není dobrá voda. To je hanácká kyselka. A kdo tady pije Ondrášovku, no? Máme děti rodiny. He and I are a family. I'm just saying some people can't handle a temper like that. Hell, so jo, ty vole, ale před chvíli jste chtěli zabít malýho kluka. A teď nechcete obětovat starýho dětka, který už je stejně před smrtí. Ne, nikdo nepíte žádný výzvy, žádný Saby, nic prostě tady neposílejte. Jsme tu, aby jsme se toužili dneska. Co nejdíl The Walking Dead, zatím nás to baví, a pak něco na Xboxu. Ale Fifu ne. Kámo to teda pozná. Ale nám už to pití dochází, jako, a já to taky nechci vypít všichni. Má drahá mi to tady leje, jako, ona mi leje velký paňáky docela. Přesně tak, jako, když to takhle půjde dál, tak já už rád nebudu. I'm gonna get back to him. Sounds good. Padne rána. Fifu hraje VIP pro Lempla, aby měl na co reagovat, nebo? Jak VIP pro Lempla? Jste mi všichni psali fuj Fifa. The pills are in there. Hey there. Hi. Any word from Glenn? Nothing. Is he okay? Yeah. Před narozeninové přípravy, trénink, přesně tak. Zjistěte si platnosti vašich kreditních karet. I'm okay. Maybe I'm a little hungry. I'll see about that. So, říká před narozeninové přípravy. Are you okay? What? Yeah. 24. jo, února. I'm good. That's good. Kdyby někomu náhodou končila, rychle prodloužit. Being good is good, despite the circumstances. Yep. We'll sit tight. Okay. Drž se. Drž se za čepici. Počkej, já chci dát tu sušenku. No. It's not much, but here you go. Thank you. Of course. Tak, postaral, no. Já jsem její dobrý kámoš. It's not damaged. Glad this place didn't get looted. Central High Tech State. Papers a week old. Feels like years. Může mít s tím rádiem. What are you messing around with there? A radio. I can't get it to work, though. Here, let me have a look. Ty blá, to nevím. A nejsem moc elektrikář. Webepy si poradíš mi? Vím, tam nejsou baterky. Aha, dobrý, tak. There are no batteries in this thing. Jo, tak. You know that there are no batteries. Potřebuji radu odborníka. Yeah, of course. I mean, yeah. No. I can try to find some. Needs to. Dlouho tam s tím rádiem trávila čas, jo? Really, ono to nefunguje. Ono to nefunguje. Já bych někde ty baterky tady měl najít, ne? Nebo ne? Já doufám, že jo. Dáme říct Bondákem. Nothing, luckily. Wanna step outside, have a look. Ne, chci baterky.
I'm not suicidal yet. No, the gate out there is closed. We can hang out in front of the store and be fine. Teď ne. Já potřebuji ty baterky, potřebuji zprovoznit rádio, ne? Nechci s ním jít ven. Looks like nobody got a chance to donate anything before this all went down. It's not damaged. Glad this place didn't get looted. Daj se tady někdo najít ty baterky? Daj ne, hele, tady nic můžu sebrat. To je jedna baterka. Potřebujeme ale ještě jednu. We just need to get back to Fort Lauderdale. We'll do our damnedest. Můžu dát taky sušenku, tak mu dáme taky sušenku. It's not much, but here. For the boy. Oh, thanks, Lee. He appreciates it. Haha, Kenny si váží tvé starosti. No, jasný, no. Tak vždycky, když ti něco nejde, tak se podíváš, jestli je to v zásuvce, že jo? I'm still looking for batteries for that thing. Thanks. I appreciate it. Já třeba tenkrát, když jsem pracoval v tom e-shopu s hrama, tak mě volala paní. A nadávala, že jí nefunguje ovladač, víš co? A ve finále jsme zjistili, že tam dala baterky prostě obráceně. I'm still looking for batteries for that thing. Thanks. I appreciate it. No. Já mám baterky, proč tam nejdou dát jako? You're a pretty good shot. Well, you don't fuck with a reporter, especially one that's 3 days out from her last cup of coffee. No, nevím, co to bylo za paní, no. I'm still looking for batteries for that day. Thanks, I appreciate máme baterky, ne? Jsem sehnal dvě. I better get back to it. Yep. Here, I've been finding some stuff to eat. Thanks. You're welcome. Jídlo ne, baterky. She's good. I've been trying to keep her fed and watered. You're a good caretaker. Thanks. Dostali jste všichni, já jsem si sám nevzal nic, tak mě ještě nedali. Počkej, já nemám dvě baterky. Everything okay? Mhm. How's he doing? I'm gonna get back to him. Sounds good. Přesně, no. Trvalo to, no. Tak říkala paní, že jsem byl blbá, že jenom jim tam dát baterky. Ale víš, co je nejhorší? Že žádný děkuju, nic. Jo. Protože ona, že ten volač ani nerozsvítí, samozřejmě tohle, že jo. Tak, jo. Baterky se otočily, začalo to svítit. Ona pak potřebovala to pomoc spárovat, protože to byly Xboxové ovladač, tak jsme to spárovali a říká, jo, už to funguje, tak tyš, a najednou vole, skončil rozhovor, prostě to položila, vole. Žádný děkuji, vole, nic, prostě, jo, hele, už to funguje, tyš. Čus. Si říkáš, ty vole, tak to je píča. Když neumí říct ani, je, děkuji, vy jste mi tady pomohl, ty vole. No, I'm sorry to hear your loved one was eaten by the living dead guards. Lidi, kde vezmu ty? Já mám jedny baterky. Proč si najdu druhou baterku? Hledám jako. Já mám za to, že už jsem sebral v obě jako. Inventář nemám, nebo nevím čím ho mám. No, s tím týpkem vylezu ven.
Aha. I can't think about them in here. What's that? Takový jsou úplně nejlepší. He'd zip around here on it from time to time. Was he sick? Nah, he was okay. I actually saw him whoop shoplifters with it. This cane's protected this place better than any guard dog ever could. Plus, he knew how to make it look cool. Like you with your hat. My dad gave it to me. See, dads are smart like that. Nemám tady něco najít. Tak Lee, otevři ten kufr. Luckily there's nothing I need in here. Everyone out there seem all right to you? Yeah. Well, maybe not the sick guy. Yeah. We'll keep an eye on him. There was that thing in the bathroom. He tried to get me. I know. But you stopped it. Yeah, I did. Can you do that more? Well, I'm not gonna go looking for him. I mean, get the dangerous ones. I'm gonna try. Good. Have you heard from Glenn? Not in a little while. I'm gonna keep looking around. Okay. Jak to vypadá s Klementinkou, půjdeme zpátky. Hůř se vzít nedá. We gotta clear this door. Tady ještě prohledám pořádně. Better get this door clear, huh? Can I help? Sure. Here we go. Malá nějaká zvědavá. Things have been scary, huh? Yeah. It's not good. I don't know why everyone is crazy. Taky úžasný, ta malička, prostě já nevím. Nobody does, I don't think. Taky roztomějí všechno smutný. I bet my dad does. Okay, here we go. Tak, zaberte. Do you have kids? No. You don't have a family? Mm-hmm. Let's not talk about that. Do you play sports? I play soccer, but I don't really like it. I'm not crazy about it either. Okay. All right, a little further. Nevím, ty říkám teda, že jsem to hrál tenkrát poprvý. Why don't you want to talk about your family? Tak mě to fakt dojalo. Do they like hate you? A teď jako... I hope not. It's just complicated. Je to prostě smutný a je to úžasný, why? Protože v roce 2012 vytvořený. But you love them, right? Říkám, letos to bude 9 let, takže... Look, my family's gone and jako I just dobu vymyslel takovouhle hru. Yeah. Tam nějakou respekt. I'm not a bad guy, okay? Things happen and we didn't talk much after. Jasný, no, to máš pravdu, no, že lidi dokážou být svině. Ale tady je strašně hezký, jak to říct, strašně hezký to, jak, jaký vztah si vytvoří prostě jakoby ten lidi s tou Klementínkou.
Are you okay? No, I hurt my finger. Is it bleeding? A little. A že i lidi dokážou být dobrý a dokážou spolupracovat, když dojde na nejhorší. I'll find you a bandage. Že to není jenom o tom prostě být zlej a někomu se pomstit. Já rozhodl ten měl jasno, že ten mě prostě sežval za to, že jsem mu nezachránil syna, ale každý normální člověk by pomohl dítěti prostě. Dad kept the remote for that thing in here someplace. Lee? Yeah? What if my parents come home and I'm not there? Já jim musím lhát, prostě to je úplně nejhorší. Don't worry. Co chceš říct pětiletýmu nebo šestiletýmu dětskou? Jsou mrtví, ty vole, to už jsem měl možnost teď, to bych jí v životě neřekl. To nejde. I když možná by to obrčela jakoby rovnou a pak zase by mě, vážila by si mě víc za tu... Za tu upřímnost, no. It's the remote to my dad's TV. Nevím. That's what I figured. Jinak Ráďo, máš pravdu, no, v tomhle tom. Toho stopra. Já jsem chtěl nějakou tu náplast pro maličkou. Luckily, there's nothing I need in here. Nepotřebuju, neboj. There's a photo over there. There's a photo over there. Find anything? What the fuck, kde to jsme? It's a photo of the family who owned this place. Tohle si třeba vůbec nepamatuju, ale... I know who you are. Už jenom to je divný. You're Lee Everett. You're a professor at Athens who killed a state senator who was sleeping with your wife. This is your parents' store. Folks around town know the owner's son got himself a life sentence, but I'm a reporter for WABE in Atlanta. I paid attention to that trial. Maybe you're a murderer, but I don't really care. Frankly, that's a skill that might come in handy. Did you tell anyone out there who you were, or that you were tied to this place? For your sake, I hope the answer is no. You seem like an okay guy, and the last thing we need is drama out there. You've got this little girl to take care of, and look, don't make me wrong on this. I don't plan to. Good, because if this lasts longer than a few days, and you're a detriment to the group, then we'd have a problem. I hear you. I'll just keep it to myself. Thanks. Don't worry about it. Let's have a look at that finger. Ow. It hurt. Let's see if we can do something about it. Does it hurt when I do this? A little, not too much. You sure? Yeah. Let's get this cut covered up. Yes, please. Nešel jsem chcát, ale asi půjdu. Já jim a nechci tady žvejkat, protože Lempel by si zase stěžoval a pak by si šel dělat vlastní pizzu. A rozděl by mu riziko otravy krve. Travy jídlem. Pustí tu televizi, nebo proč jsem vole bral ten ovladač, no? Konečně. That's what I figured. Jak se jmenuje ta holka, kterou jste říkal, že nemáte rádi? No i Karen, to psal Ráďa, a jenom Karen, jakože... Luckily, there's nothing I need in here. Já
Já nevím, co teď. It's locked. We need to track down the keys if we're gonna help Larry. No, musím najít klíče, abych mohl pomoct Larrymu. To je blbý. Já Larrymu nechci pomoct, Larry, no ale ne, on je takovej prostě ten válečný veterán, který prostě začne drsný, hlídá svůj dceru, okay. Pak ho píkne u srdce, prdeli, no. Yeah. You're not bad, right? Nechápím to, já potřebuji čůrat, ale tady... That lady said you killed jako aspoň trochu jim, protože mám fakt hlad. Because he was one of the things trying to eat you? Je dobře, že nestreamujou, jak jsi smutnej, vole, tak co děláš tady? Never mind, it's nothing. Chci říct, že jsem jako poslední, kdo tě zbyl, jo? Ty vole, nejsem žádnej odpaďák. Nikdo nestreamuje, tak jsem tady, vole, jo? Jdi? Já dáme si kratoučkou pauzičku, já si budu se opravdu odskočit. Lukasi, ještě jsem si nepořídil ten speciální záchod, který si říkal. Kou tu židli s tou dírou dole. Bohužel. How we doing? Good. Wanna go have a look around outside? Jo, chci. Jdem se porozlídnout. Nevím, co mám dělat jinýho. Left comes back as one of them. How the fuck? I think it might be more than a couple days before all this gets sorted out. Yeah, I think so too. We better keep it down out of here. Na Valorant bych upřímně jaký nekoukal, no. Ale jestli chceš pro mě něco udělat, tak třeba překlikávej mezi mnou a Checkloudem, nebo mezi mnou a Herdinem. Počkej, my tady něco máme, já nechci ani jít ven jako s nima. Já to můžu, to si děláš srandu, že můžu zkusit dálkový ovladač, vole na to. Hele, on to fakt zkusí, ne ne. Na zámek. Hey man, what are you doing? Sežen klíče, dálkový ovladač na televizi. Já tím ten zámek prostě odemknu. Chcete vidět kouzlo. Čekal mě nebaví Arden jak kdy, takže nepřeklikávám, koukám na tenhle stream. Ale proto ti říkám, prosím, překlikávej. Chápeš? Já pak mám návštěvnost jakoby od nich. Pak mě to třeba bude upřednostňovat a třeba přijdou i další diváci, bude nás tady víc. Did you guys try to get in there and get weapons? I did, but it was too risky. And then a bunch of guys showed up and they tried. And what happened? I think they're most of who you see wandering around out there. To ještě něco? Tady už nic nemůžu. Tak jsme šli ven a je to úplně hovno. Better hear it now, son. Oh, shit. What? Do you know that guy? What's the honor? Kind of, he has a familiar face. Oh, you're from around here, huh? Mm. Could be anybody, you know? They start rotting and shooting up and... Shut up, dog. Musíš brát, že je to všechno na streamu, jako kdyby se s tím člověkem kecal jako by třeba normálně v osobním životě, tak by se bavil třeba trošku jinak, no. Jak reaguje na streamu, taky... I would
take a lot of effort to make it safe enough to go out there and see if he has the keys. Říkám, že překlikáváš kvůli mě, ne kvůli němu. I think it'd be worth it. A Grealus nestreamuje, jo? Divný. That guy over there has the keys. How can you be sure? I found this in the office. That boy in the photo worked here. The keys being on him is as good a bet as we can. Brácha, nebo něco takový, yeah, že? I agree. Just need to figure out how to get out there and get them. You wouldn't need long, right? Nah, just a few seconds. Maybe there's a way to distract them and buy you some time. To je srdce rvoucí, já potřebuji ty klíče. Few seconds of searching it, we'll know if he has the keys. I can't look at him like that. I can't reach that brick. Jak nedokáže dosáhnout, tak si jde zpátky pro tu hůl. Think you can do anything with this? Ne, s ovladačem ne. Nedělej za sebe dementa. I used to fiddle around with stuff like that when I was a kid, but there's not much to do with it now. Man, I miss my robots. You're a strange guy, Doug. I know. Vlastně rozhodák si zpátky. No. Let's head back inside. Okay. Potřebuji sebrat tam tu dětkovskou hůl. Co byla v té místnosti. Jo, už mám jednu baterku. No, moc s ním mluvit nechci, ale co se dá dělat? I'm gonna get back to him. Sounds good. This battery should fit the radio. Great, thanks. Looks like nobody got a chance to donate anything before this all went down. Tak kde jsou ty dveře? Tady. Třeba do té místnosti. A tu hůl chci. That's the door to the pharmacy. We should be able to find pills for Larry in there. Proč jenom otevřít? The keys are on that zombie out on the street. Já myslím, že ono vzít tu hůl. Přitáhnout si tu cihlu. Tyhle, co teď? Dědek klíče nemá, jako určitě, ona se mnou mluvit nechce. Tady nikde nic nevidím. It's not damaged. Glad this place didn't get looted. I'm still looking for batteries for that thing. Thanks. I appreciate it. No, I'm sorry to hear your loved one was eaten by the living dead guards. Hey Lee, maybe punching him wasn't such a good idea. There were worse plans. Says the guy who didn't get punched in the mouth. Anyway. We, Kat and I, appreciate your support. Thank you, Lee. How's Duck doing? He's okay. It was just a shock. We're lucky as hell nobody got nabbed on the way in here.
No kidding. How's she doing? Well, her family's dead, so... That's awful, Lee. Yeah, well... She seems to be handling herself all right. She's just a little girl, Ken. Lee says she spent days on her own. That takes toughness. But you have no idea what sort of emotional damage is happening to her every second her family is gone. No, tak jaký je plán? Hang tight, I suppose. Seems pretty dangerous out there, so we ought to wait for things to clear up. You said your family was from here in Macon? That's right. Where are they? Should we go looking for them? Musím dát pauzu, já musím čůrat. Doufám, že teď mě slyšíte. No to jo, protože jsem maskal, protože jsem tady jedu, ale já potřebuji vypnout, tady chci ho zapnout, víš? Já nevím, kdy je zapnutý a kdy ne už. Are you guys all right? Mám to ještě toho paňáka za Lukas, já fakt musím jít čurat. How about you, Duck? We've all been through a lot. Lee, you got a second? Sure. Back on Herschel's farm. Yeah. We didn't even try to save him. That blood is on our hands, you know? I mean, it's my fault, right? I should have helped. Come on. Give me something. The guilt's killing me. Ne, teď jenom kecaj. Já už jsem zpátky. We let that boy die. I know, man. Jaký mě to mrzí, ale to se dá dělat, no. That's what I keep thinking. I keep seeing his face. Já jsem potichu. Do prdele, teď jsem to nesli zmáčknout, protože jsem potichu. Když je to blbost, jste všichni říkali, že mě slyšíte dobře. Já mám na mikrofonu nějaký jídlo. Ne, mám mikrofon upadlený od nějakého žrádla. Fuj. To jsem ale dobytek. It's all melted now. Co mám dělat? Já nevím, jak bude dlouhý ten rozhovor, jak jsem to nevypnul. Potřebuji druhou baterku, kde je druhá baterka, prosím. Já jdu dát říct s Clementinkou asi. Co to vyprstí? How's your finger, Clem?
Good. It doesn't hurt so much anymore. Tak, good. Dobrze. I know I'm not your dad, but if you need anything, I'm your guy, okay? Okay. Same. You're my guy? Oh, no. You know. This is proper. We're gonna try to take care of each other. Yes. Deal. Let me know if you need anything. Okay. Já bych rád tu baterku. Proč se nedá pokecat s těma, ale? No, konečně. I'm gonna get back to him. Sounds good. Dobrý, tak to mě toho řekla, ale budu se mu zase věnovat. I don't remember them very well. No, jednu baterku, mama, tu už jsem jí dal. Tady jsem jí asi sebral jako tu baterku. Tady nikde není. Nevím, že by tady měla být. No. Koukám, tady fakt nikde nic není, no. Jo, hele, tady něco se válí. Že by konečně druhá baterka. Nahodíme rádio. Hurá! Dvě baterky tam jsou. Tak holka. Ty máš baterku a jdem. Nažhav to a chci slyšet pozitivní zprávy. No, spíš už na něco sladkýho. Still not working? Yeah, I can't figure it out. Let me have a look at that thing. Go ahead. Ni tam bere baterky už. Nothing. Oni ty baterky jsou 4 nebo? Ne. Couldn't figure it out, huh? I think my family and I are gonna rest for a bit. Let me know if that asshole over there takes a turn for the worse. You got it. Was them to shit them or not?
Já jsem z toho úplně blbej. Navíc nevím, kde sehnat tu baterku. Jdeš spát, Lemple, jo? Lukas jde udělat kafe. Než si cekne baterie, ok, díky za pozbuzení. Lemple, měj se krásně, čus. Já jdu hledat a jdu si dát něco sladkýho. Central High Tech State. Papers a week old. Feels like years. Looks like nobody got a chance to donate anything before this all went down. Ta baterka byla na obrázku, nebo... Že to tady ležel, když jsem otvíral ty dveře, jak jsem viděl baterku? Teď ne. Dobří ti. Paletu už jsme dali na stranu, dveře neodevřu, protože o tom má klíče ten týpek jako brácha, co tam leží na zemi. A tady už není nic jinýho, jako. Že paletu už jsem dal pryč. Už jsem byl dávno, dal jsem to ovladač, už jsme dávno dál, ale... Kerry se mnou nechce mluvit, tam je posílá do řiti. Tady už nic není v té místnosti prostě. Možná bych pustil tu televizi zase tím ovladačem. That's what I figured. V jaký místnosti? To jsem tady. I'm gonna keep looking around. Okay. No fotku už jsem sebral. Slyšíte mě teď nebo ne? Já jsem z toho úplně fakt vyjevený, nevím. Luckily, there's nothing musím půjdu kontrolovat. Jo, tak jsem slyšet. No, dobrý. To jsem říkal, že mi nikdo tady neporadí, že jo? Jsem takhle zoufalej. S klemeníkou můžu mluvit o prstu. Já si myslím, že toto rádia jsou dvě baterky. Proč jsou tam tři nebo čtyři? Kolik jich tam je? Víš, s tou prostě mluvit nemůžu už, ta už na mě dlabe úplně. Tam mi řekne, radši se postarám o fotra.
Sounds good. Já tady nikde baterku nevidím. Kamentinky se můžu zeptat akorát tak. There's no getting in there from out here. That grate does its job. Půl hodiny, tyjo, co tady chodím a hledám jenom tu posranou baterku do rádia, jako to už jsme všechno prozkoumali. Už jsem odešel z místnosti. Už jsme taky odešli, zjistili jsme, že tam leží můj brácha, který má klíče od ty posraných dveří, od kterých jsem odtahl tu paletu. Já už hledám jenom tu skurvenou baterku. Já myslím, že jsou zapotřebí dvě baterky, a ne tři nebo čtyři nebo kolik tam. Dvě už jsem jí dal dávno. Tak proč to rádio nefunguje? Já nešikoval, jsem to měl v rukách já. Hey, Carly. You ready to head out? You got it. You? Yeah. Let's go. Aha, já jsem měl jen pokecat s ní a mohli jsme vyrazit. Co si děláš, prdel? Baterky už jsem jí dal dávno dvě, já myslím, že tam mají být tři. No tak jsem kus kokota, no. Vylezeme půl hodiny, ty vole, místo toho, že už můžu jít ven dávno. Kdo tady měl ty paňáky, VPPy? Rádia. Ale Rádia se o něj nehlásí, tak jsem v pohodě. Can we get out of here before any of these things notice us? Not yet. There's a survivor trapped up there. No way. We gotta go now. Listen, I was out here looking for gas, and then up there in the corner room. Já potřebuji rozumět, zítra vstávat, jo, takže. Who is it? It's a girl. We talked and skončíme jako s paňákama. I was trying to get in and help her and she started yelling and saying no, I was being... awesome, no, I tried to convince her I wasn't and that's when all these guys came out of the forest. A couple almost got me and I ended up hiding in the ice machine. Lucky you. Now let's go. We can't just leave her. Damn right we can. You guys are suicidal. Jsem zpět, no vidíš. Over a girl. I'm saving her with or without you. Think about if it was you. Já jsem ty baterky už měl najít, já jsem měl pokecat s Carly a nehledat třetí let's baterku. Let's go save Glenn's damsel in distress. To víš, no. Co je, co je? Máme zabít, nebo? Ne, to si umím říct sám. Tak, my se musíme teďko proplížit, okay. To bylo docela těžké. Si pamatuju, že tady jsem tenkrát asi dvakrát umřel. Lempl se Rágora odešel. We can hide by that RV. Můžu zkusit? Keep our heads down. Neprdel, hele. Ten nejlepší to zjistím až teď, že mě třeba sežere, ne? Pane, my jsme se přemístili. Musíme se schovávat, protože jinak jsem řetí. Tak tudy cesta nevede. Carly, jdeme doleva. Doufám, že mě nesežerou. Tak se tam podívej, ne? Hey man, that drew some attention. Be careful. No, ale pak budeme mít zbraň.
To je napínavý. Není ani 8 asi nadraný, no. Trošku. To je trist, dáme, tam stačí držet jedno tlačítko. Je spíš to, že nemůžu jako doleva, že on kouká do toho auta, ne? Takže já musím teda doprava, doleva. Doleva musím jít někam. Nevím. Já to fakt budu muset vzít tu druhou stranu, protože tady to nejde? Tady nebudu takhle běhat, jako. Nějaký kladivo nebo něco sebrat, ona má sice zbraně, ale to je úplně k ničemu. Ty se nedá někam jít. Maximálně si mě tak všimnul, jako. I'm not sure I can take them both out myself, even if I had a weapon. Mm-hmm. We're a little naked out here, except for Carly's gun, and we can't use that much. Můžu se dát jít zpátky, jako, nebo asi doprava, no, jasně. Já měl to, že to bylo zprava, že jsme měli. Zales nebo nás uvidí. Ty jsou tři možnosti, hele. Stejně pokaždý jde do toho auta, tyhle, proč se nerozbije aspoň teda? Do pytle, tak co teď s tebou, hoku? No musíme je potichu, ale potřebuji ten šroubovák. Za chvíli se vzít nedá. Jako. He's not going anywhere. Já tady nic nemůžu prostě. Tak jak to mám udělat? Ať zmáčknu šipku nahoru nebo doprava, tak kouká vždycky na to, prostě na ten šroubovák. Který si nevinnám. Kouštář jsem žádný neviděl. Kouštář nevidím. That's about as far as I got when it came to supply gathering. I might have an idea for it. Takhle se berne, helí, ty vole. Snad je jasný, že jediný, co můžeme sebrat, pořád jeho sebe. That's not really what I have in mind. Já nevím, jestli si jmenu tady toho, anebo tam ty dva živí. Počkej, možná tam se dostaneme dovnitř. What are you gonna do with that? I don't really know. Do you have any tricks for getting into cars? Not without tools, or making a bunch of noise, and none with pillows. Proč to neudělá? What are you gonna do with that? Do you have any tricks for getting into cars? Not without tools, or making a bunch of noise, and none with pillows. Get out your gun. What
the noise. Just follow my lead. Stay right behind me. That was sick. Portář by nikdy nemohl působit jako tlumič. Takže to jste všichni slyšeli, jo? Je něco v tom autě, nebo ne? Nebo jsem lezu úplně zbytečně. Svíčka! Spark plug. You should hold on to that. Could come in handy. Let's get the ones over there, head upstairs, and get out of here. Musíme si mu tady toho nenažrance, no. Pojď. Nahoru. Ne, tak nejdu. Poštář, udusit. Co jako já si myslím, že s poštářem to půjde, no, ono asi těžko, asi těžko. Ty vole, kudy se tam on dostal, on nechce rozbít to okno, jednou už jsme sejmuli. Zkusit se to auto není otevřené, není, ale dobrý. Musíme tady toho zlikvidovat nějak. Ale jak? Now let's clear out the area around the RV. Kolem karavanu, vejmu. Let's get the ones over there, head upstairs and get out of here. Je to napínavý, no, ale já opravdu nevím kam koukat. They really wanna get into that room. They really wanna get into that room. We can hide by that RV if we're quiet and keep our heads down. To už jsem otlačil. Svíčku jsem sebral. Autem jsem přimáčkl zombíka a teď jako nevím, co mám dělat dál. Tak to by mě nenapadlo. Že budeme svíčkou otvírat oto. Wait. Let me see the spark plug. The porcelain inside these things turns car windows to tissue paper. Berem šroubovák. Budu si smrdlou, no právě, to je divný, že?
A do hlavy. Oh. Po mě půjdou všichni, ne? Bodni ho taky, bodni ho! Dude, where'd your weapon go? Into that ice pick sized hole. Holy shit. It's cool. Now we've got this. Máme sekeru, přesně tak. Why don't you guys lag behind just in case this goes to hell? Okay, we'll be right behind you. Ty vole. A už je bez hlavy. Já si myslím, že je nám skončí druhá kapitola a můžeme se vrhnout na pokračování dnešního streamu na Xboxu. If you open up, we can take you somewhere safer. We've got a group in town. No. She's in trouble. Miss, we're coming in. O. Kdo to zavřel zvenku jako ty dveře? Stop, just stop. I'm coming out. Zvláštní paní to. I said stay away. We need to get you help. It's too late for that. Guys, she's been bitten. What? I told you, I said go away. I'm bit! But you wouldn't just leave. Let's calm down. You could be fine. I won't be fine. My boyfriend was bitten. You get sick and you die and you come back and you kill anything you can find. You have a boyfriend? I don't want that. Nemá, it's not Christian. Máte přítele? Just leave me. Please go. Okay. We'll leave. Just try to take care of yourself for whatever time you have left. You have a gun. So? Can I borrow it? What do you mean, borrow? Give it to me. I can just, you know, end this and then there's no problem. Whoa, whoa, whoa. Please, I don't want to be one of them. They're satanic. Give it to her. What? You can't be serious. Do it. No! Then shoot her. Huh? I've seen what hell is like and it's coming back as one of those things! Shoot her! Help her out here. You're insane! Just take this thing. Thank you so much. I know how terrible this must be. We can't watch this. Let's go. We can't go yet. What? Why not? Because somebody needs to pick up the gun. Can't leave it. You two go on. Okay. Lí hrdina, ty vole. Prostě až se zabiješ. God bless you. Tak já tu zbraň potřebuju zpátky. God bless you too.
ty vole. Vždycky vykulí ty oči lidi. Vykulí oči. Tady vykulí, jo, ty vole. Další achievement. Just one bullet. Everyone all right? Yeah, we had some close calls, but Glenn is fine. And, well, yeah, we're okay. I've got a few cans of gas for your pickup in the trunk of my car. Good to hear it. And things back here? Quiet. Our friend is still in and out over there. He won't survive any more stress. The next order of business is getting those pills out of the pharmacy. Hey, guys. If you don't mind, I think my family and I are gonna rest for a bit. Mm. Let me know if that asshole over there takes a turn for the worse. You got it. Takže tady pšenka nepokvete, no, tak co dál? Jak je na tom tvůj Foggy, Lily? I'm gonna get back to him. Sounds good. Taky nic, dobroš. Se potřebujeme dostat k tomu týpkovi venku. How you doing, Glenn? You know. Do you know the combination for the lock on the gate outside? Why? Oh, you know. I thought I'd go stretch my legs. You're probably better off breaking it if you have to. What's your next move? I don't know. I mean, you guys seem okay. What about your family? Yeah, I... Forget it, man. That's your business. I hate feeling like I can't do anything. I know the feeling, man. Back the motor in. How can it be that bad so fast? You know, when things are taken away, people do crazy shit. I guess. That's not me. I'm not giving up. Not for anything. Good, man. Good. You let her do it, you know. You said give her the gun. I know I did. Why the hell would you do that? She was dead anyway, all bitten up like that. It was over for her. You better hope you're never bitten, then. No shit. Try to get some rest. Huh. Yeah, right. Máme být jako spolu. Čekaj, já teď budu muset, já musím sebrat tu hůl, já musím něčím rozbít ten zámek a něčím jiným než tou stařeckou holí, co byla v té vedlejší místnosti. Tak to asi nepůjde. Se mnou nikdo nechce mluvit. A sem se mnou jde vždycky kladen. Hůl sebrat nejde, jo hele. Já to můžu dosekat, jo, to nerozbijem. No, jasný, jo. Ale tak aspoň mi to napovědělo. Že mám sekeru. Takže můžu teda s týpkem ven a doseknout ten zámek. Hezky, že jsem dali tu možnost, jakože můžu zkusit rozbít ty dveře. I když to nepůjde, že jo. Ale teď půjdeme tady s borcem sebe se ven. Sekeru rozbiju zámek, seberu klíče tomu New Orchardům bráchovi. Let's have a look around. Tak budeme okay. Tu místnost a uvidíme. Tak pojď. To víš. Awesome. Now to distract those things. Carefully. Možná jdeme se žerou, no. Jdeme od toho týpka. God. Poor kid. Mm.
stolen some. Nice. I got an idea. A few seconds of searching and we'll know if he has the keys. Man, that's a hasty fortification job over there. Yeah, it didn't work. Did you guys try to get in there and get weapons? I did, but it was too risky. And then a bunch of guys showed up and they tried. And what happened? I think they're most of who you see wandering around out there. So they take it easy. Think you can do anything with this? You know what I could do? What's that? It's universal. I could program it to work with those TVs across the street. Let's just hope the power's still on. You can just do that? Well, I memorized all the codes when I was in AV. Ну, короче, я конечно ты. Fucking done, Doug. All that dork nonsense might save a life. Who's to say it already hasn't? No, sežerte tu televizi. Now's the time. Be careful. Keep an eye out, will you? Tak, máme klíče od té místnosti, no, hurá. Hey, bud. I don't know what happened to Mom and Dad, but I know if you were there, you would have died for them. So, yeah, I'm gonna assume that's what happened. Did you find them yet? Give me a second. Dále je Smeraldu, cože? Jo, zombie hypotermonie. Světlo krava, nevím, se mi moc líbí, no. Tyhle, to je hnus. Zabít bráchu. Víš, to už není brácha, no. Tohle. To krutý, ty vole. Já mu nemůžu tu hlavu useknout. Wow. Co nám bráchovi teda vyřádil, nebo co? Další achievement. Musím ty klíče hlavně. No a pak jak to tak vidím, there we go. Tak už se přesměrujeme pomaličku na ten Xbox. Holy crap! Run! No už je nebaví se dívat na Esmeraldu. Utíkej! Man, that was close. But we did it. It's all that matters. Ten Xbox, zahrajeme si teda Tetris, nebo ne? Nechci, tak tady už máme skoro 3 hodinky, jak si myslím, že to stačí, ne? Na tím
zítra můžeme pokračovat, nebo pozítří. Uvidíme, jak budeme mít náladu, jak se nám asi... Sakra! We gotta hurry. Alarm je pěkně na piču. Protože co se stane, že jo? Všichni zombíci půjdou za tím kraválem. Zámek se rozběhne, máte teď zamčen, a zombíci neumí otvírat dveře. Oni umí jenom chodit a žrát. Ne, no, já bych viděl tak na hodinku Tetris. Tak. Černou díru, nebo že bychom dali hodinku dvě, teď uvidíme, no, jak nás bude bavit Tetris. Já jsem se snažil. Honey, take Duck into the office and barricade the living hell out of the door behind me. Glenn, when you hear me honking in the alley, start getting people out of here. You got it. Doug, Carly, and Lee, you guys make sure our defenses stay up till then. And Lee, I better take that axe in case I run into any of them on the way to my truck. Here you go. Alright, that door's not locked anymore. Shit! You three, get on it! I'll get back as fast as I can. Stay away from the windows. No, to není moc pozitivní. Ty vole, ty seš, no. Ty vole, teď se zase budu rozhodovat. Ty vole, to je masakr. Clementinko, hledej! Ty vole, rychle, pojď, ne. Je to tam, Clementinko, dej mě za přesně tu hůl. Dobrý, to by mělo nějakou chvíli vydržet. Ne, teď se budu muset rozhodovat, do prdele. Koho mám vzít teďko? Rychle, koho? Dák nebo Karlí? Ona má pistoli, on nemá nic, víš co? Já skočím asi po něm, jako. No protože má, já nevím, proč ho nezastřelila. Ona nemá náboje. Ty král. Já jsem pomoct radši bych chtěl si. Oh. Cože? To je zmrt. Ty vole, už jsem myslel, že mě Kenny přišel dorazit. Proč mě jí natáh dědek? Kvůli komu nemá náboje? To já nevím. Jak kvůli komu? No, protože střílela do hajzlu, že? Jedna kulka nikoho nezabije. Meanwhile, inland, Atlanta has been downgraded temporarily to an 8, with attacks and rioting being reported in all precincts. Citizens are currently advised to stay in their homes or move towards the cities of Charlotte, Atlanta, and Orlando.
Ty vole, tam už někoho aký žerou. Jedna kulka jí mohla pomoct, no. Nemyslím si, že to mají zase tak promyšlený. Hey, Glenn. Jestli ho tak něco sarám. Atlanta, stage 9 catastrophe. Augusta, stage 8. I think I need to go. Jsem rád, že se chrání jeho, bo já zachránil jí. Já jsem to hrál asi tenkrát třikrát, zkoušel jsem, ale pokaždý se rozhodne stejně, no. Teď to beru tak jako racionálně. A vím, že kdybych zachránil jí, tak ona mi to pak vyčte, že ho milovala a že jsem měl zachránit jeho radši. Ach jo. Glenn, ty chceš jít pryč, nebo co? Podpořím ho. Thanks, Lee. That means a lot. I don't mean to abandon you all, but this seems like an okay setup, and I'm sure things will be back to normal around here in no time. Let's hope. You guys be safe. We'll try. And Lee, you know, if this doesn't get better, people are going to give up with the girl from upstairs. Are you just gonna let them? You told Carly to give her the gun. Yeah, I did. Maybe you were right. I don't know how to handle something like that. Anyway, see you around. Jinak každý, kdo má zbraň, si musí munici kontrolovat sám, jako. Já nemůžu vědět, kolik ona toho má v zásobníku. Hey, kid. Close call back there. Thanks for picking me up. No problem. We have to take care of each other. Yeah, we do. Kind of a break deep. I think you know what you're doing. Shit, man, do any of us? With Clementine, I mean. Earlier, you said you were clueless. I just want you to know that I look at you and I see the type of guy who figures things out. That girl's gonna be just fine. Thanks, Kenny. You got it. How you doing, Doug? To mě rád nemá. Doug? We couldn't save her, could we? I don't think so. It happened pretty fast. I know it's stupid. We just met. It's dumb. But, I mean, it's probably just that survivor thing. I really liked her. I'm sorry, Doug. It's okay. Thanks, though. Anyway, I'd rather be alone, I think. I understand. Wait, Lee? What is it, buddy? How did you choose? I mean, we both needed you. You picked me. I thought you needed help. No. I guess that makes sense. But it wasn't a choice. Ne, Lukas, já vím přesně to samý, že jsem předtím taky zachránil první. I just wish you would have picked her. Lepší je zachránit týpka prostě, 100%. On teď nechce pomoct, prostě Clementinka s týpkem malým. Malej... Ne, malej tady na ní řve. Ale ho vlastně. I thought Super Dinosaur was toast. But you know what? He wasn't. Oh, and then... Hey, Duck, you wanna cool it for a minute? Okay, sorry. I'm sorry, there's not a lot of kids here. No, it's not that. It's... I got grabbed again. I was there, though. I fell, and my walkie-talkie broke. Glenn had the other one. Hmm. Oh, I'm sorry. Thanks. I know I need to be tough. I'm just sad. I know it doesn't make any sense, but it's how I used to talk to my mom and dad. And now they're gone. It's gone. Maybe we can find you another one. I'll just keep this one, I guess. Lee, come here for a second. Let me go deal with this. Oh man, Clementine, another thing. What do you want? You like my daughter?
Her dad tried to kill me, so... Well, he did that because he knows that Lee Everett is a convicted murderer. And so will everyone else if you go near her. You hear me? I know who you are. And I don't give a shit about what happens to you. But if anything happens to my daughter or that little girl you've got with you... You watch your ass. Hey, Lee, do you have a second? Jo, můžu, ale tátovi se to nelíbí, tak... My dad would be dead if it weren't for you. That reporter is dead because of me. You can't be like that. You're only one man. I don't know. We're lucky to have you. I hope that's the sound of us winning this thing. Me too. This motor inn's pretty damn defendable. We block off the entrances with some cars, keep someone on watch. We could stay here until the military rolls through. I actually agree with that plan. Me too. We got beds, we got water, and most importantly, we got light. There are worse places to call home. Yeah, you're right. You know, guys, I think it's going to be okay. Jsme bez proudu. Pokračování příště. I thought we'd be fine if we survived. To byla první část. Never expected they'd starve us. Máme za sebou. Já nevím, jestli teďku vypnout. You look like crap, Lee. When was the last time you ate? Keep it. We gotta get food, Lee. Soon. Já bych se takhle rozdělil pěkně po těch kapitolách. I'm Andrew St. John. We're from the St. John Dairy. It's beautiful. I never did thank you for saving Duck from the walkers back at Herschel's farm. Something's coming, Lee. There's gonna be a war. The walkers don't worry me as much as the bandits. Fuck with us! Říkám pokračování příště. Třeba zítra. Teď už se přesuneme na Xbox a na náš velkolepý multiplayer Tetris. A je to. První epizodu máme za sebou a druhá nás čeká nejspíš asi zítra. Takže se zatím mějte krásně a kdo bude chtít, tak ať dorazí za 5 až 10 minut na multiplayer games. Bude velká sranda. Light to Herschel. Vy a 63% hráčů. Duck or Shell. 49 hráčů, Shoes Duck. Side with Kenny. Stát na straně Kennyho. No. Bránil jsem Kenny jako 48% hráčů jenom, jo. A jako 45% hráčů. Jako furt je to méně než půlka všechno skoro až. Na tulež tomu Herschlovi, no. Ty vole, dokonce Daga vybralo málo, no, všichni zachránili Carly spíš. Teď na to koukám taky, že tam je jenom 23%. No nic, hele, jak říkám, za malej moment se uvidíme. Já si nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje ta hra. Řekneš mi to zlatíčko, nebo... Tipy, triky, já nevím, triky... Triky, Tetris... No prostě teďko je to... Není to zase tak starý. A zase nechci říkat, že to je novinka, ale je to docela prdel. Tricky Towers. A Tricky Towers budeme hrát za chviličku na Xboxu, takže budu rád, když dorazíte. Měli bychom tam být oba připojený, viď? Dávám multiáky, připojíme headsety. Takže zatím čau čau, hele, za 5 minut nejdýl se tu sejdeme. Jaký TikTok? No nic, Lukasi, doraž na Tricky Towers, ať víš, co to je za hru. Je to velká prdel. A doufám, že budete fandit všichni mě, hele. Zatím pa.